Elektronická hadicová vodováha s velkým pracovním dosahem pro obsluhu jedním pracovníkem. S elektronickou hadicovou vodováhou Nifcomp ušetříte ve všech oblastech použití čas i pracovní sílu. Jednoduchá manipulace je koncipována pro obsluhu jedním pracovníkem. Nifcomp umožňuje přesné měření všude tam, kde je normální vodováha příliš krátká a měření laserem příliš zdlouhavé. S tímto přístrojem lze provést libovolný počet měření v pracovním dosahu 24 metrů. Mezi koncovými body měření nemusí být přímý zrakový kontakt. Displej ukazuje s přesností na 1 mm. S přístrojem Nifcomp lze měřit výšky v rozsahu plus minus 2,5 metru. S pomocí odpovídajícího příslušenství lze tento rozsah zvětšit až na plus minus 4 metry. Nepostradatelným pomocníkem je Nifcomp také tam, kde je důležitý vodorovný povrch, například při stěrkování podlah. Rychle, jednoduše, přesně a efektivně. Nifcomp, hadicová vodováha s elektronickým měřením. A takhle se hadicovou vodováhou Nifcomp měří. Kufřík nebo naviják postavte na stabilní podklad. Přítlačným vřetenem otáčejte ve směru měření, až dojde ke snížení tlaku v systému a začne blikat indikační žárovka. Přístroj zapněte. Odviňte dostatečnou délku hadice. Zvolte si referenční bod. Měřící přístroj přiložte k referenčnímu bodu. Po uklidnění ukazatele uložte do paměti přístroje stisknutím tlačítka referenční rovinu. Nyní můžete přenést zjištěnou výšku na ostatní měřené body. Na displeji se vám ukáže odchylka od referenční roviny a směr této odchylky. Vhodnými referenčními body jsou i jiné pevné body. Se standardním vybavením přístroje tak lze snadno měřit výškové rozdíly plus minus 2,5 metru. Po provedené práci uložte přístroj do kufříku a vypněte jej dlouhým stisknutím tlačítka. Dbejte na to, aby hadice byla na bubnu navinuta hladce a bez překroucení. Pokud přístroj delší dobu nepoužíváte, nastavte přítlačné břemeno do polohy uložit. A hotovo. Přístroj je nyní připraven pro použití jinde. Díky sadě nadstandardního příslušenství je obsluha hadicové vodováhy Nifcomp ještě snazší a flexibilnější. Chcete-li zvětšit vertikální rozsah měření, smontujte dotykové tyče a ukončete je ochranným knoflíkem. Pak nechte přístroj zaklapnout do držáku a proveďte aretaci zařízení. Tímto způsobem lze při vertikálním rozsahu až 4 metrů rychle a pohodlně měřit stropy a jiné vysoko položené body. Namontujete-li dotykové tyče dolů, poskytuje Nifcomp perfektní možnost měření podlah a výkopů. Magnetické uchycení lze upevnit přímo na držák přístroje nebo na dotykové tyče. Nifcomp vám tak usnadní například montáž závěsů nebo světelných pásů. Nifcomp lze použít všude tam, kde je důležité přesné a efektivní měření. Na stavbě, při rekonstrukcích, při kontrolních pracích. Nifcomp. Rychlá a přesná nivelace bez nutnosti zapojení dalších osob.